Vyhrála 5-1 ve Freiburgu. Díváme se na sestavy, nejprve tedy domácí Borussia, je to, jak jsem říkal, brance Lehmann, obrana Evanilson, Wörns, Metzelder, Dede, záloha Reuter, Rosický, Heinrich a Ricken a v útoku Koller a Morozu. Takže Rosickému budou krýt záda defenzivní štíty Heinrich a Reuter, alespoň podle této grafické informace. A jak je na tom Liberec? Ta sestava je hodně tradiční, až s tou jedinou změnou v brance Kinský, 4členná zónová obrana Pilný, Johana, Holeňák, Janu, záloha Čapek, Langer, Koloušek, Zbončák a útok osvědčená dvojice Nezmar, Steiner. Takže Petr Johana zpátky v obraně po delší době. Mimochodem na utkání s Energií Chotěbus se 14. týmem Bundesligy už je téměř vyprodáno. Bylo prodáno přes 60 000 lístků, naopak na Liberec včera tento počet byl zhruba 30 000. Jedním dechem dodejme, že tábor Stefano Braschi, 44letý Ital, který už pískal i finále Ligy mistrů, má na čarách své asistenty a krajane Vincenza Mitra a Aniela Di Maura. Jiří Steiner před tímto zápasem říkal, no co, nezblázníme se z toho prostředí, zkusíme dát rychlý gol a pak Borussia bude muset dát branky 2. Podařilo se nám to na Majorce, podařilo se nám to i v Lyonu. Proč by se to nemohlo povést tady? Janu. Steiner. Jiří Steiner naslepo. Tam vzadu na zadní tyči zabíhal Pavel Čapek. Ricken. Langer. David Langer hodně znechutil ten první zápas Tomáši Rosickému, který si prakticky kloudně nekopl do míče, ale teď pozor, rychlý přechod domácích. Offside. Mávaný, ale hra ponechána v běhu, protože míč mají hosté. Steiner dle své tradice se přesouvá zleva napravo a zpátky. Tady je David Langer, defenzivní liberecký štít. Agresivita a obětovost v osobních soubojích jsou mu vlastní. Ricken. Dede. Rosický. Znovu český fotbalista loňského roku. Heinrich. Ještě, že nespracoval lépe. Znovu liberecký kapitán Tomáš Janů. Mimochodem také už na sebe upoutal pozornost reprezentačního trenéra Karla Bricknera, podobně jako třeba Martin Zbončák. Steiner. U něho Metzelder. Metzelder to je stoper nové generace, nová krev v Dortmundu, teprve 21letý zadák, který by měl být součástí té generační výměny. Přeci jenom Jürgen Kohler, 36 let, Stefan Reuter, 35. Obrana Dortmundu už začínala hodně stárnout. Koloušek. Nezmar to zkouší prosadit se přes svého soka. Langer. Čapek. Jiří Steiner byl faulován? Ne. Tak fauloval on, alespoň podle gestikulace asistenta rozhodčího. Podle mnohých právě Brazilec Dede má v současné době nejlepší formu ze všech hráčů Borussie. A také Jan Koller, který se rozstřílel po zimní přestávce. A také v tom posledním ligovém zápase dal Koller 2 góly Freiburgu. Po třetí se dostal podle časopisu Kicker do sestavy kola. Jiří Steiner. Na Letné prý se na něho byli podívat pozorovatelé z PSV Eindhoven. Zájem je i z dalších klubů. A nejenom o něho. Wörns. Heinrich. A Jens Lehmann za nesportovní zákrok mimo pozornost rozhodčího na hráče
Koulibalyho z Mali v tom posledním ligovém zápase dostal od disciplinární komise 4 zápasy stop v Bundeslize a dokonce byl kvůli tomu vyřazen z reprezentace pro nadcházející přátelské utkání. Reuter, Rosický. Riken a prostor pro Dedeho. Bohuslav Pilný sejmul brazilského fotbalistu hodně nešetrně, možná se na to ještě podíváme v detailu. Brasky ponechával výhodu. Tak tady by to mělo být dobře vidět. Ano, tak Bohuslav Pilný skutečně míč netrefil, za to nabral téměř, jak se říká, na vidle Dedeho a může být rád, že se to obešlo bez nějakého výraznějšího trestu. Evanilson. Podle některých odborníků Dortmund není typicky německým mužstvem a je až příliš brazilským týmem. Dede, Evanilson, Amorozu, Everton, který také hrál první zápas, dnes nenastoupil. To jsou všechno právě Brazilci. Koller. A Rosický. Novida. Tomáš Rosický se takhle často do zakončení nedostává, tedy do toho přímého zakončení, kdy stojí tváří tvář brance, spíše tyto situace připravuje spoluhráčům. Teď tam skluz Bohuslava Pilného přišel pozdě, šlo to přes Miroslava Holeňáka, ale na chvilinku se liberecká obrana trošku rozevřela. 6. minuta končí, 0-0. Janu. Zbončák. Tato posila z Brna vyšoupla ze základní sestavy Romana Juna, který tam hrával nalevo na podzim. Zbončák teď fauloval. Martin Zbončák vyrobil svým únikem po levé straně největší šanci toho prvního zápasu pro Nezmara, ale ten na rozdíl od podobných situací na jaře svoji příležitost spálil a hodně toho litoval po zápase. Koller teď nesebral centr ze vzduchu, což nebývá tak časté. Na Letné měl snad každý vzdušný souboj pro sebe vyhraný. Jako třeba teď, i když vazovat budou hosté. Jürgen Koller, 630 let, hrál v prvním zápase, zranil se. Místo něho naskočil Metzelder a teď, když už mohou hrát Reuter a Dede, tak popravdě řečeno bylo by překvapením, kdyby se pro něho našlo místečko v základní 11 žlutočerných. Koller. Pilný, Koloušek, Steiner. A Pilný nastartoval Čapka. Steiner může hrát. Bylo to s faulem, ale Brasky ponechával výhodu. Teď už hrají domácí. Rosický. Faul na Tomáše Rosického. Martin Zbončák teď udělal práci za Davida Langra. Matthias Sammer říkal, že Tomáš byl v tom prvním zápase až moc přemotivovaný, že se chtěl ukázat na Letné, na stadionu, kde vyrůstal a kde mu lidé hodně tleskávali dřív. Naopak Tomáš byl smutný a zklamaný z toho, kolik nadávek
hodně šťavnatých si musel vyposlechnout v průběhu utkání. Říkal jsem, že kapacita pro evropské zápasy je tady snížena zhruba o 15 000. Je to proto, že ta tribuna za brankou, za tou levou brankou, bývá k stání pro zápasy v Bundeslize, ale pro každý evropský pohár se tam namontují sedačky, které se pak zase sundají. V Bundeslize totiž nemusí být všechna místa k sezení. Offside, zrušení zbytečné. Zcela jasné. Pochvalujeme Miroslava Holeňáka za dobrou poziční hru. Lars Ricken, nejaktivnější střelec Borussie v letošních evropských pohárech. V tomto týmu je už 12 let, je to odchovanec. Brasky hodně úzkostlivě píská útočné fauly libereckým, ale dá se čekat, že oni budou jako vosy při tom napadání. Chce to hrát aktivně, právě to vštěpovali do hlav hráčům trenéři Caplár a Škorpil. Johana přidržený Kolerem. A teď může dopředu Steiner. Čapek. Do vápně číhá Nezmar. Pavel Čapek. Reuter. Amorozu. Teď Koller nebyl faulovaný, správně posouzené, vhazovat budou hráči Slovanu Liberec. Na podzim měl Bohuslav Pilný zraněná třísla, z libera se musel adaptovat na tu zónovou obranu, kterou aplikovali liberečtí trenéři hned po příchodu asistenta Caplára. Holeňák. Steiner. Jiří Steiner je rychlejší než Metzelder. Umí toho hodně s míčem. Stále je míč ve hře. Ještě Janu. Zbončák. Znovu se ale potvrdilo, jak skvělým fotbalistou je Jiří Steiner. Určitě největší osobnost současné české ligy. Steiner, stejně jako Holeňák, Koloušek a Johana nechybějí v kádru pro reprezentační utkání s Walesem. Tohle byla paráda podání libereckého klenotu. Steiner dal v pohárech 4 góly, Nezmar jich má na svém kontě 5. Teď volný přímý kop, Václav Koloušek, tomu ty centry v prvním zápase za stolik nešly, tak jak tedy jsme zvyklí v jeho případě. Zbončák. Podívejte se, kam až se vrací Jan Koller. Hodně opatrně hrají domácí. Ne, že by snad měli strach z Liberce, ale respekt určitě ano. Znovu Steiner a u něho Metzelder. ...34letý Matthias Sammer. Kdyby neměl problémy se zraněním, možná ještě teď by hrál fotbal. Někdejší nejlepší obránce Evropy. Volný přímý kop.
z výhodné pozice. Lars Ricken hodně brání v těch úvodních minutách. Tak teď bude úřadovat levačka Václava Kolouška a to by mohlo být nadějné. Ve vápně 5 hráčů v bílém dresu, 6 ve žlutém. Koloušek. Nezmar byl držen za krk zápasnickým flatem. Eva Nilsson. Miroslav Holeňák. V prvním zápase vydal málem vlastní gól, alespoň podle slov Kinského to byla nejnebezpečnější situace pro libereckého brankáře. Dedé. Ricken. Dobře Pilný. Johana vyšší než Koller, alespoň v tom vzdušném souboji, jinak to samozřejmě neplatí. Znovu Petr Johana. Naslepo hledal Steinera nebo Nezmara, našel Vrnce. Rosický. Christian Wörns. Dobře David Langer. Koloušek, Nezmar a má před sebou místo. U něho Reuter, Steiner. Pavel Čapek sice přikrytý Dedem, ale bude to rohový kop. V začátku 17. minuty zápasu Dortmund Liberec 0-0. Kdyby zápas náhodou skončil bez branek, tak by došlo na prodloužení, případně na penaltový rozstřel. Ovšem Ladislav Škorpil, tento muž, říkal, že je to málo pravděpodobné při těch typech hráčů a filozofii vedení obou klubů. Si myslí, že ten zápas nemůže skončit bez branek. Holeňák. Raději na jistotu ve spolupráci s Kinským. Antonín Kinský už chytal v národním týmu, teď není nominován. Teď dostala přednost dvojice Čech, Vaňák. Eva Nilsson. Wörns. Aléman. Sice dostal trest na 4 zápasy v Bundeslize, ale zároveň Borussia mu sice za to dala pokutu za ten nepěkný a nefotbalový zákrok, ale prodloužila s ním o 2 roky smlouvu. Johanova ruka teď odpuštěná. Domácí budou kopat. Konkrétně Tomáš Rosický. V Bundeslize nahrál letos už na 10 gólů. Dal 2. Koloušek a musí počkat, protože i Steiner, i Nezmar vypomáhali defenzívě při té standardní situaci. Teď už ale může dopředu Zbončák. Do 14 let hrál Eva Nilsson pouliční fotbal v Brazílii, pak se přeorientoval na fotbal normální a tradiční. V roce 99 přišel z týmu Cruzeiro Belo Horizonte. Řekl bych takových 35
1000 diváků sleduje dnešní utkání na Westfálském stadionu. V podobné atmosféře liberečtí už hráli třeba v Lyonu. Nezmar. Pardon, Kloušek. Teď Nezmar. Koller. Velmi dobře pracuje Bohuslav Pilný. Koller, Rosický a je tam i Riken. Na poslední chvíli skvěle Tomáš Janů. Nezmar. Rosický. Zbončák, Koloušek a Steiner. Možná víte, že právě dnes liberecký tým posílil o dalšího kvalitního fotbalistu z Ostravy. Přišel Petr Papoušek, který samozřejmě nemůže být na soupisce pro evropské poháry. Ale velmi vhodně a potřebně doplňují pánové Škorpil a Caplár mužstvo. Je to taková skvěle poskládaná mozaika. Těžko říci, nakolik se ten kádr udrží po této veleúspěšné sezóně, protože miliony od evropských velkoklubů budou asi hodně lákavé. Evan Nilsson. Dede. Riken. Amorozu, znovu Riken. Rosický je úplně vpravo. Akinský, ale Tomáš Rosický tam u té zasekávačky si hodně říkal o faul, o penaltový zákrok. Teď sportovním gestem se Petr Johana omlouvá za ten střet. Dobře to dopadlo. Čapek. Pavel Čapek. Potlesk pro Dedého. Koller. Máme za sebou zhruba polovinu prvního poločasu, stále je to bez branek. Evan Nilsson. Tam není nikdo ve žlutém, pouze David Langer. Liberec se vrací zpátky do Česka až zítra popolední. V neděli už Severočechy čeká další náročný ligový zápas doma s Viktorií Žižkov a právě Žižkov je posledním týmem, který dokázal Liberec porazit na domácí půdě. Od té doby 14 zápasová série bez porážky. Liberec je stále zavěšen na tom čele tabulky, je to 2 body za vedoucí Spartou, bod za druhým Žižkovem. Koller. Koloušek. Steiner. Reuter. A znovu pochvalme Bohuslava Pilného. Stefan Reuter má titul mistra světa z roku 1990, stejně jako Jürgen Kohler, který dnes nehraje. Riken. Marciu Amorozu. Takhle to vymyslel v té narážečce s Rikenem. Ale
ale do zakončení se mu tam vložil, tuším, že Bohuslav Pilný. V sezóně 98-99 dal v italském Udine 22 gólů a to v italské lize už něco znamená, přeci jenom tam se góly střílejí hůře než třeba v Anglii nebo v Německu. Steiner, Jiří Steiner, chtělo to ještě o půl kroku víc blíže k míči a už by bylo zle nedobře pro domácí obranu a možná i pro Lémana. Reuter. Heinrich. A Antonín Kinský. Odchytal všechno každou minutu v lize i v pohárech. Často vybíhá, prý ho to učil jeho otec, říkal mu brankář, není na hřišti od toho, aby stál pouze na čáře, podívejte se, po anglicku rozehrává velkou spoustu takovýchto balónů v průběhu utkání. Má poměrně slušnou kopací techniku, tak si to může dovolit. Čapek. Steiner. Trenéři říkali hráčům, že Borussia je v posledních zápasech lepší venku, proto možná také ta výhra 5-1 ve Freiburgu. Potvrzuje to i fakt, že v osmifinále proti francouzskému Lille tady Borussii stačila bezbranková remíza, protože ve Francii hrál německý tým 1-1 a popravdě řečeno Němci se až do poslední minuty strachovali o to, aby tu remízu 0-0 uchopali a postoupili do čtvrtfinále. Holeňák a místo něho ještě Raděj Kinský. Pilný. Nezmar. Poloušek. Zkusil to pravačkou. Je to potřeba zkoušet. Dvakrát se pomstil letos Spartě za to, že ho nechtěla, dal jí 3 góly a zařídil 2 vítězství Liberce nad Spartou na podzim i na jaře. Pokud by Liberec měl na konci sezóny stejně bodů jako Sparta, pak právě Severočeši se díky té vzájemné bilanci stanou mistry. Rosický. Ale na trávníku zůstává ležet Jan Koller. Tady potom souboj 2 vlasuprostých fotbalistů. Ano, velmi nechtěně ho Petr Johana zasáhl do obličeje přitom, když dopadal zpátky na trávník. Teď už i Stefano Brasky pochopil, o co šlo, protože Petr Johana se velmi sportovně přiznal, že takhle kopl Jana Kollera, když za to samozřejmě vůbec nemohl. Jan Koller byl nejen nejnebezpečnějším hráčem Dortmundu v tom prvním zápase, ale zároveň působil také velmi sportovně na hřišti, omlouval se za každý faul. Po zápase pochválil liberecké fotbalisty, kteří teď sportovně vracejí míč domácí. – 202 cm, 103 kg. Matthias Sammer
ho více zapojuje do kombinace, než možná se čekalo po příchodu Jana Kollera do Borussie, protože i jeho kopací technika je na velmi slušné úrovni. Steiner, Metzelder, to je nerozlučná dvojice, stejně tak jako Nezmar, Burns. Teď jsou nejvíce slyšet fanoušci Slovanu Liberec. Čapek. Pilný. Evan Nilsson. Brazilská spolupráce Dede Evan Nilsson. Hodně elasticky působí i hra Dortmundu. Ono je to vlastně už pravidlem v případě každého mužstva, které hraje moderním způsobem. Jen tak lze být úspěšný. Zónová obrana, prolínání jednotlivých řad. Burns. Je za námi půl hodinka. Dortmund Liberec 0-0. Hraje se dál, Johana. Myslel to dobře Jiří Steiner, Václav Koloušek, ale měl k míči dál. Koller, podívejte se, kam až se vrací pro míče. Na hrotu nezůstává někdy vůbec nikdo. Skvěle Čapek. Koloušek v souboji s přesilou nemohl uspět. Dede a Rosický ho vzali do kleští. Teď se zkoušel probít Heinrich, který hecuje své spoluhráče, protože skutečně hra Borussie je hodně pasivní. Janů. Rosický. Kinský musí to všechno vyřešit na brankové čáře. Tady vyhrál souboj s Johanou Jan Koller. A Bohuslav Pilný měl co dělat, protože za ním číhali hned dva hráči ve žlutém. Riken. Teď 4-3. Ještě, že takhle. Petr Johana. Hraje se dál. Amorozu filmoval podle Braskyho. Koller. Se zpožděním pískán faul na Zbončáka. Stefan Reuter. Borussii je už 10 let. Hodně naslepo na Jana Kollera a proto je tam Miroslav Holeňák připravený. Langer.
Na tiskové konferenci, kde byl všeho všudy jeden jediný německý novinář, říkal Ladislav Škorpil, že hráči už se umí takzvaně odstresovat, že už přeci jenom jsou ostříleni z těch předchozích evropských pohárů. Teď pozor! Marcio Amoroso a Antonín Kinský. No, možná lehce do offsideu, možná ne, bylo to o centimetry. I Amoroso má střeleckou pohodu, na jaře ze 7 zápasů dal 5 gólů. Všichni to berou jako samozřejmost, že Borussia nebude chybět mezi 4 nejlepšími v poháru UEFA. Možná Matthias Sammer to jako samozřejmost tak nebere, protože ví, jaký protivník proti Borussii stojí. Evanilson. Obětavě Rosický. Václav Koloušek a má moře prostoru. Tak, na pravou nohu a vedle. Devětkrát asistoval u gólů v lize Václav Koloušek, 4 branky dal. Jsou prý pro něho připraveny pohádkové peníze, pokud se rozhodne zůstat v Liberci, respektive pokud ho se podaří udržet, protože on je stále hráčem italské Salernitány a v Liberci je pouze na hostování. Borussia chtěla hrát hodně po zemi, hodně kombinačně, na rozdíl od prvního zápasu. Naopak Jiří Steiner říkal a potvrdil to i včerejší trénink, že hosté se budou snažit rozehrávat hodně do křídel a pak centrovat do vápna. Matthias Sammer po prvním zápase nejvíce kritizoval štítové záložníky a také pasivní kraje Evanilsona a Heinricha. Rosický. Amoroso. Pouze ke Zbončákovi, Nezmar, Koloušek, Janů. Sedm minut chybí do konce prvního poločasu, pokud samozřejmě nepočítám žádné nastavení. Vysoká noha. Pak budou hosté. Snad je to všechno v pořádku v případě Martina Zbončáka. Znovu kolikátý už souboj. Johanna Koller.
Tady musí hodně sprintovat Holeňák, protože proti němu stojí Evanilson. Tomáš Rosický, tahle střela byla jedovatá, i když mířila mimo tyče. Mimochodem, vyšla tady zajímavá statistika prudkostí střel hráčů Borussie a vůbec Bundeslize, tak Tomáš Rosický střílí rychlostí 108 km/h. Jan Koller je v tomto směru vůbec nejlepší, 112, ale celé té bundesligové tabulce vévodí dva hráči v Hamburku s rychlostí 124 km/h. Velmi dobrý z Bončákův centr znamená další rohový kop. Všudy byl Jan Nezmar. Na podzim náhradník, dnes už stabilní člen základní 11 Liberce, číhal na malém vápně. Je připraven odčinit to zahození 100% gólovky v prvním zápase. Takže roh, a to je práce pro Kolouška. Janů. Langer. Ani střela, ani centr. Hraje s krevní sraženinou v koleni David Langer, ale prý ho to nijak zvlášť neomezuje. Vladislava Škorpila nezajímala suverenita Borussie a lidí tady kolem. Chce se starat sám o sebe, zajímá ho Liberec. Matthias Sammer, stejně jako liberečtí trenéři, honí mnoho zajíců najednou v této sezóně, protože Borussia také hraje o titul, stejně jako Liberec. Konec konců Josef Caplár říkal, po odvetě v Dortmundu si musíme sednout a ujasnit si priority, protože Liberec také hraje domácí pohár, bude hrát ve čtvrtfinále se Slavií. Několik libereckých hráčů je dnes členem reprezentačního týmu. A přeci jenom ten kádr není zas tak široký a Liberec hraje všechny zápasy téměř v totožné sestavě. A ta únava už se pravděpodobně bude dostavovat. Po Olomouci Josef Caplár říkal, zapomeňte, že nějaký fotbal existuje a užijte si celé pondělí. Nechci nikoho slyšet, že si o fotbale, byť třeba alespoň četl v novinách. Zapomeňte na to, že fotbal je. Evanilson. Heinrich. Rosický. Dede. Amorozu. Je to Brazilec, to se musí nechat. Marcio Amorozu. Evanilson. Bohuslav Pilný nepřetěl tu dráhu a to je Koller v offsideu. Stejně by to neplatilo, Jan Koller to možná ještě neví, ale tenhle praporek byl zdvižený. A zcela správně. O půl metru byl Koller před Johanou v té příčné linii. Tuto šanci tedy počítat nemůžeme. Honzo, děkujem, skandují příznivci Liberce. Samozřejmě škodolibě. Amorozu.
posledních minutách první půle přeci jenom Dortmund daleko aktivnější než v dosavadním průběhu utkání. Uvidíme, co přinese druhý poločas, s čím přijdou svěřenci Matiase Samra. Začíná nám poslední minuta prvního dějství. Spíše hokejový somatotyp se 177 cm a 85 kg. Přeci jenom fotbalisté mívají jinou strukturu postavy, ale Bohuslav Pilný je velmi platným obráncem. I v té zónové obraně dnes hraje zatím na podtrženou jedničku. Langer, Pilný, Nezmar pro Steinera, ještě liberečtí, Čapek. Ale Dede je skutečně neúprosný v každém souboji, on je velmi rychlý. Tohle nevypadá dobře, Evanilson se hlásí o míč, který má Riken. Miroslav Holeňák teď zaslouží velkou pochvalu. Koloušek a rozevřel se prostor pro Nezmara. Může hrát Steiner, Jiří Steiner, běží mu Nezmar a také se hlásí Zbončák. Škoda, že to nebylo o pár centimetrů vyšší. Ještě Langer, Steiner. Znovu to nedolétlo tam, kam mělo, nebo tam, kam chtěl Jiří Steiner, tak do třetice. Koloušek, podtržený, bude to ještě standardní situace ve prospěch Liberce. Sice je to hodně z dálky, ale vzpomeňte si třeba na Jirku Jarošíka. Utkání sportem. Faul Tomáše Rosického, souboj dvou playmakerů, tedy špílmacherů, tvůrců hry. Roušková levačka se teď bude moci ukázat v plné své kráse. A je konec. Zatím tedy velmi sympaticky se vyvíjí ta odveta čtvrtfinále poháru UEFA. Liberec hraje v Dortmundu bez branek 0-0. Souběžně s tímto čtvrtfinále se hrají i další zápasy. Vrátím se k tomu, ale teď musím říci, že na hřišti zůstává jen Nezmar po tom vzdušném souboji. Tak si ho prohlédněme ještě jednou. No tak ta noha byla hodně vysoko v případě Christiana Wernse. Málo platné, ale byl to faul, který Stefano Braschi neviděl. Tak tedy AC Milan hraje s týmem Hapoel Tel Aviv a vede zatím 2-0, což by milánskému velkoklubu stačilo k postupu, přestože Rossoneri prohráli první zápas na neutrální kyperské půdě. Valencia hraje odvetu s Interem Milán a v takovém holandském derby zatím Feyenoord Rotterdam bez branek z PSV Eindhoven. V tomto případě by postupoval Rotterdam. Jan Nezmar musí se nechat ošetřit za postranní čárou, ale podle všeho se vrátí do hry. Inženýr ekonomie. Tak už zase hrajeme. Kinský. A hrajeme i s Nezmarem, který se vrací do boje. Steiner s Metzeldrem a signalizován faul Jiřího Steinera, o čemž tedy teď nejsem úplně přesvědčen. Samozřejmě, že Jiří Steiner je důrazný, tak zaklesnutí byli oba dva v sobě a myslím si, že spíš fauloval Metzelder než Steiner.
Lehmann. Dříve hrál v Schalke 04, pár měsíců chytal také v milánském AC, ale v Itálii mu to vůbec nesedlo, vrátil se do Bundesligy hodně rychle. Nezmar. Po Zbončákovi to mohl být Steiner. Tady jsou liberečtí příznivci, kteří také zaslouží pochvalu za ten dosavadní průběh zápasu, za to, jak jsou slyšet, jak povzbuzují za tímto pekelné prostředí, velmi pověstné. Se příliš nevaří tady v tom kotli Westfálského stadionu. Také protože není plno. 35 000 diváků podle odhadu sleduje dnešní zápas. Koller. Teprve teď máván offside a také odpískán. Danielo Di Mauro u postranní čáry si dal trošku na čas. 30. března bude Honzovi Kollerovi 29 let. Český reprezentant se opět vrátil do té psychické pohody, která byla narušena, řekněme, v posledním roce několika excesy. Teď už snad je všechno v pořádku. Josef Valachovič měl v prvním zápase velké problémy s Janem Kollerem v těch vzdušných soubojích a tak dnes si při absenci Valachoviče vzal českého obra na starost právě Petr Johana, který s ním svádí srdnaté souboje, přestože je o docela dost centimetrů nižším hráčem. Heinrich, Eva Nilsson. Matthias Sammer tedy poslal do druhé půle stejnou jedenáctku, která odehrála ten poločas první, stejně tak jako trenér Ladislav Škorpil. Dede. Amorozu. Koller. A Kinský, ještě je to šance a to snad není pravda. Je to gól, řekněme, velmi šťastný pro domácí tým. Jako horký brambor, tam míč poskakoval před Antonínem Kinským. Marcio Amorozu ho uklidil v 51. minutě do liberecké sítě. Tak ještě jednou Dedeho centr, tam zasáhl jeden z libereckých hráčů velmi dobře pozičně, podívejte se na to. Byl to kapitán Janů, tahle přihrávka díky tomu neprošla, ale vracející se Zbončák nechtěně vrátil míč do ohně. Jan Koller ho vybojoval na zemi a Amorozu přispěchal včas. Je to 1-0. Bohužel. Tak na prodloužení nedojde, na ty penalty také ne. Ladislav Škorpil měl pravdu. Ale zas tolik se toho ještě neděje, protože stále platí to, že když Liberec dá gól, tak bude postupovat. Remíza 1-1 by stačila. Ale samozřejmě, že domácí se ještě více zatáhnou dozadu, ještě opatrněji budou hrát. Tak znovu. Smolný okamžik. Martin Zbončák nechtěně připravil gól pro Marcia Amoroza. Dede a Kinský. Tohle muselo štípnout, ale Kinský měl hodně času na to, aby se připravil na tu střelu a také ji velmi dobře viděl. Podle mě nejlepší hráč zápasu Dede. Takže roh podání Tomáše Rosického.
byl na přední tyči. Znovu Rosický a Kinský. Teď by to chtělo utéct dopředu, ale tam není nikdo. Václav Koloušek bude hazovat. Steiner. Faulován. Holeňák. Pilný. Sprinterské souboje s Dedem, to vám tedy řeknu, bych nechtěl svádět. Teď se o to pokusil Pavel Čapek a Liberec zůstává u míče. Steiner. Bude to Roch? Ano. A tedy dobrá příležitost, protože standardní situace ty také Liberec umí, zvláště když je rozehrává Václav Koloušek. Metzelder musí přispěchat na pomoc obraně, tak tedy Roch, i když výškovou převahu určitě mají domácí, hlavně zásluhou Kollera a Metzeldera. To je dobrá příležitost, alespoň náznak, škoda, že to neprošlo, opět tam byl všude, byl Dede. A faulovaný Heinrich, nebo přistrčený Heinrich, i když s tím Nezmar nesouhlasí. Tak znovu Kolouškův roh na přední tyč. Sehraný signál, kdyby tam Dede nebyl, byla by to největší příležitost Liberce v dnešním utkání. Langer chce to určitě zvýšit aktivitu i za cenu většího rizika ve hře dozadu, ale Dortmund je zranitelný v obraně. Kopat se bude od Lehmannovy branky. 55. minuta končí. Ještě je dost času. Diváci se probudili a to prosím, je jich za tou levou brankou skutečně daleko méně než při bundesligových zápasech. To se jich na tu Südtribune, na tu jižní tribunu vejde 27 000. Platí tam taková nepsaná povinnost, každý musí mít na sobě buď žlutou nebo černou bundu. Rosický, Riken. Ne, tak ještě jednou. Tak buď Rosický nebo Dede, vypadá to na Brazilce. A znovu na Rikena. Amorozu. Dede. Koller a je to špatné. Jan Koller zvyšuje na 2-0. Kdo jiný to vyrobil než Brazilec Dede. Opět centr z levé strany. Sklepnutý míč, tuším, že Heinrichem. A teď už Liberec musí dát 2 góly, pokud se chce rvát o postup do semifinále. Je to škoda, protože ten zápas byl rozehraný skutečně skvěle. A ze strany Liberce hodně sebevědomě. Steiner. Ne, teď si nerozuměl s Čapkem.
ještě jednou to byl centr a pozdě byl u Kollera David Langer. Jan Koller potvrdil, že má střeleckou formu, střeleckou pohodu. I na Letné byl velmi nebezpečný, byl blízko gólu, však také trefil břevno. No a hned dvojí střídání se chystá. Teď už skutečně je potřeba riskovat. Ono je skoro jedno, jestli prohrajete 0-2, 0-3 nebo 1-3, 1-4. Je potřeba něco udělat. Ze hřiště odchází Pavel Čapek a také Jan Nezmar. A přijde Ivan Hodur a útočník Kian Bafur. - 21letý ghanský fotbalista Kian Bafur dal už 2 góly letos poháru UEFA. Ivan Hodur, 22letý slovenský reprezentant, má tvůrčí schopnosti, měl by pomoci v té ofenzivě Václavu Kolouškovi v záloze. To bylo skoro na Oscara v podání Jürga Heinricha, ten divadelní výstup. Ale faul to byl, takže Borussia má míč. Kinský a Hodur poprvé se seznamuje s míčem. Steiner. Hodur. Nazovat by měli možná domácí, ale míč zůstává v držení Slovanu. Steiner. Hodur. Bafur. Škoda, že to teď nerozhodil víc do strany, protože byl volný Koloušek i Steiner. Koller. Smrtící 6minutovka Amorozu a Koller. Dali 2 góly, které hodně přiblížili domácím to semifinále, se kterým vlastně počítají. Ještě 30 minut se bude hrát. Reuter. Dede. Co ten dnes provádí na hřišti, to jenom zůstává rozum stát. Div, že mu Ivan Hodur nestáhl trenky. Volný přímý kop pro Tomáše Rosického. 36 500 diváků, tak ten odhad nebyl daleko od skutečného pravdivého údaje. Kian Bafur na roh. A Rosický spěchat nebude, samozřejmě. Zase na přední tyč a zase roh. Tohle je ta pověst na Südtribune. Ricken. Lars Ricken z druhé vlny. Odchovanec Borussia Dortmund.
Nechce se mu pryč nikam jinam, přestože se musí rvát s tvrdou konkurencí na rozhraní zálohy a útoku. To ještě nehrají další skvělí hráči jako Freddy Bobic, Heiko Herrlich, Giuseppe Reina, Everton, Otto Addo, David Odonkor, ten dnes vůbec není na soupisce, to je teprve 17letý útočník, nová vycházející hvězda Borussie, obrovský rychlý hráč, který na Letné hrál. Tomu bude patřit budoucnost v tomto týmu, určitě. Dede. Už v předkole Ligy mistrů proti Teplicím hrál Brazilec Dede, ale tehdy nebyl zdaleka tak vůdčí osobností nebo klíčovou osobností Borussie. Bude to roh. Jörg Heinrich se málem dostal přes Martina Zbončáka do zakončení. Hodně v útlumu teď je Liberec, protože nedaří se podržet míč, založit nějaký stálejší protiútok. Rosický. A další roh. Koller a Kinský. Jan Koller i dnes zastiňuje brazilské techniky a také Špílmachera Rosického, i když Tomáš hraje velmi dobrý zápas. To je pouze pro Lémana. Znovu budou tedy u míče domácí a znovu se budou snažit zůstat u něho několik minutek. 66 už jich uběhlo. Dede, faulovaný. Johana vybojoval nakonec na Kollerovi míč, i když to stálo velké úsilí. Pilný. Steiner. Hodur. Bafur přikrytý. Jan Bafur se zatím hodně hledá a neukazuje se ve volných prostorech. Teď na něho směřuje míč. I Amorozu se vrací zodpovědně, stejně jako Koller. Je to přehuštěné v tom prostředku Janů. Může jít sám Janů. Proti němu Reuter. Běhavý, vytrvalostní typ fotbalisty, který také hrával v Dukle, stejně jako Antonín Kinský.
Všichni hráči s výjimkou Kinského byli na polovině Borussie. Steiner. Tam mu to sedí u postranní čáry, u něho Werns. Janů. Vrátil se Koller. Steiner, Jiří Steiner. Ricken. Samozřejmě, že ten způsob boje, který liberečtí zvolí pro ten závěr zápasu, bude hodně fyzicky náročný, hodně namáhavý. Doufejme, že to Severočeši vydrží. Bude to hodně hra o riziku, ale není co ztratit. Posledních 21 minut Liberec prohrává 0-2 v Dortmundu a potřebuje dát 2 góly k postupu. Hlavně potřebuje dát kontaktní gól. Werns. Amorozu. Teď už je Amorozu vepředu. Souboj 22 s Bohuslavem Pilným a je to špatné. Antonín Kinský si to hlídal všechno u přední tyče. A Lars Ricken zadělává na debakl. Hosté už stáhli tu hru vzadu jenom na 3 obránce. Tady prohrál Pilný souboj s Amorozem v tom smyslu, že dovolil Brazilce odcentrovat. Kinský nedosáhl a tohle nešlo nedat. Skvěle se Amorozu zorientoval. Pokud tohle chtěl, tak je potřeba mu zatleskat. Pokud skutečně viděl na zadní tyči Rickena. Bafur. Hodur. Popravdě řečeno, ať už to dopadne jakoliv, tak žádný debakl si Liberec nezaslouží. Ani za výkon v dnešním zápase. Tedy v tom prvním poločase. Teď už je to skutečně hodně na riziko. Zahraje si i Miki Stevič. Defenzivní záložník. Johana. Zůstává společně s Pilným a Holeňákem vzadu sám. Janů hraje v záloze ve druhé půli, po tom inkasovaném druhém gólu. A teď je to 3-2, Rosický. Amorozu, pardon, Evanilson a Kinský. Tomáš Rosický už se stihl vrátit. Domácím vychází úplně všechno. Werns. Ricken. Janů. Holeňák. Steiner. Jiří Steiner. Tak co, bude to bez karty po faulu na Tomáše Rosického? Ano.
No a střídají domácí a je to také dvojnásobné střídání. Bude hrát Miki Stevič a s ním i útočník Everton, další Brazilec, odchází Amorozu a Lars Ricken. Střelci dvou branek, Amorozu, Ricken, střelec třetí branky Jan Koller na hřišti zůstává. Everton je jako pírko, váží pouze 63 kg. Technicky skvěle vybavený, se skvělou koncovkou. Werns. Heinrich. Eva Nilsson. Tak jsme o tom mluvili, 7 zápasů v evropských pohárech. V řadě Borussia nedala víc jak 1 gól. Dnes už to jsou 3 góly, to se povedlo pouze v předkole Ligy mistrů proti Šachtoru Doněck. Ten Borussia porazila 3-1, 2 brankami Kollera a 1 Amoroza. Dnes to je 3-0 a pokud Josef Capár mluvil o vyjasnění priorit po tomto zápase, pak je to zcela jasné. Liberec se bude koncentrovat na to, aby se pokusil získat titul v české Gambrinus lize. Rosický. Koller. Česká spolupráce a naslepo na Evan Nilssona, bylo to hodně dopředu. No a hrát půjde ještě třetí náhradník týmu Dortmundu, kterým je Sandy Olisech. Nigerii zhrál na Letné, zahraje se i tentokrát. Stevič. Miki Stevič je tu hodně oblíbený, však i hned jak přišel na hřiště, tak celý ten kotel za levou brankou, za brankou Antonína Kinského vyvolával jméno jugoslávského reprezentanta. No a dolů půjde Tomáš Rosický. Tak odehrál skvělý zápas, to asi musíme uznat všichni. Český reprezentant byl výraznou osobností této odvety a jedním ze strůjců toho průběžného stavu, při kterém Borussia vede 3-0 4 hodinky před koncem. A jestliže ho Matthias Sammer kritizoval po prvním zápase, tak dnes asi kritika nebude žádná. Volný přímý kop. Václav Koloušek. Jörg Heinrich se střetl s Martinem Zbončákem. Hůře vypadá asi zápěstí německého fotbalisty.
Bafur, Dede, Stevič, Koller a Johana. Faul na Hodura. Jens Lehmann, německý reprezentant, i když samozřejmě ve stínu Olivera Kahna, nejlepšího brankáře světa. Steiner vybojoval out. Bafur držen a to vypadalo penaltově. Ne, tak pískáno je obráceně. Fauloval hanský fotbalista. Ten pád Christiana Wernse viděl Stefano Brasky a odpískal faul. Posledních 10 minut utkání, posledních 10 minut účasti Liberce v letošním poháru UEFA. I když to nevyšlo, tak je potřeba znovu smeknout před tím, čeho Liberec dokázal v této sezóně a znovu připomenout, že je to asi srovnatelné s tím, co dokázala Slavia v roce 96, kdy dokráčela sice okolo dál do semifinále, ale tehdy hlavní soutěž poháru UEFA měla o jedno kolo méně. A to, že nějaký Liberec vůbec existuje, si asi už navždy budou pamatovat na Majorce, ve Vigu a také ve francouzském Lyonu. Na hřiště se podívá i Roman Jún. Vystřídá Martina Zbončáka, to je tedy to střídání na postu, o který se musí rvát oba fotbalisté. Martin Zbončák po příchodu z Brna dostává přednost v základní sestavě. Dede, Everton. Bafur fauloval. To hořká realita, ale skutečně Borussia dnes proměnila úplně všechno, co si vepředu vytvořila. Žádnou další výraznou šanci domácí nespálili. Hodně ten vývoj utkání ovlivnil první velmi šťastný gól Amorosa. Ale takový je někdy fotbal. Sandy Olisek, autor možná nejkrásnějšího gólu mistrovství světa 98 v zápase Nigérie-Španělsko. Nigérie vyhrála 3-2 i díky obrovské chybě Andoni Subisarety. Olisek dával vítězný gól Afričanů. Janu. Steiner. Poloušek. Hodur. Dede
skutečně je úplně všude a znovu se přesouvá k levé postranní čáře a znovu už bude znepříjemňovat život Hodurovi. Na Steinera dlouhé. Z dalšího stadionu Feyenoord Rotterdam PSV Eindhoven 1-1. Pierre van Hooijdonk vyrovnával v nastaveném čase ve 92. minutě a protože 1-1 skončil i ten první zápas v Eindhovenu, prodlužuje se toto nizozemské derby. Mexická vlna obíhá Westfálský stadion kolem dokola. A teď přijde na tu nejzaplněnější tribunu na jižní straně, tedy za brankou Antonína Kinského. Bafur, Steiner, Jiří Steiner. Bylo to s faulem, ale ne tak dostatečným, aby to bylo natolik viditelné, že by byla odpískána penalta, ale Jiří Steiner vydržel rvát se až do konce a strnatě bojovat s přesilou vepředu. I dneškem potvrdil, že skutečně je velkou osobností Liberce a i když Liberec je semknutým týmem, kolektivem, tak z něho ční někteří fotbalisté, jako třeba právě Steiner. David Langer. Dnes přeci jenom nebyl tolik úspěšný jako doma v souboji s Tomášem Rosickým, ale ono je to logické, Borussia venku hrála jinak. I Langerova pozice byla dnes trochu jiná. Steiner pro Bafura. Je těžko říct, co se stalo, protože Bafur faulován nebyl. Ale drží se za kotník a stále se nezvedá z trávníku. Když chtějí a mají důvod, tak jsou pořádně slyšet fanoušci Borussie. Faul Pilného na Dedého. Hokejový bodyček, bránění ve hře. Takže to nebylo 4-0. To už by skutečně bylo hodně kruté. Loušek. Christian Wörns hlavičkoval v tom předchozím momentu po centru do vápna. Dun. Steiner. Bafur. Škoda. Gian Bafur prošel všemi reprezentačními výběry k Hany. Tady ještě jednou jeho šance. Skoval se za Metzeldra a chybělo mu nějakých 10 cm blíže k míči, aby mohl usměrnit tu hlavičku lépe. Tady Wörnsova hlavička mezi dvěma hráči hostů, Pilným a Johanou. Petr Johana. A bude to rok. 89. minutě.
Hrušek. Znovu to nevyšlo a znovu to bylo off-house. Je to škoda, Liberec by si zasloužil přijatelnější výsledek. Ale i když třeba ten gól liberečtí nedají, podívejte se na to, jak Everton na brankové čáře zachraňoval. Bafur z ostrého úhlu. I když liberečtí třeba tu branku nedají, tak to nikterak nesníží vzpomínku na těch 8 krásných zápasů. Kromě nich to byla ta dnešní nešťastná porážka a hodně vysoká porážka a také porážka v Bratislavě 0-1. Everton a skvěle Kinský a je to 4-0. Když pijete kalich hořkosti, musíte až do dna. Nastavovat se budou 2 minuty, ale to teď prakticky nikoho nezajímá. Tady ještě jednou přihrávka za obranu. Olisek na Evanilsona, ten na brazilského kolegu Evertona. Kinský na poprvé skvěle, na podruhé otřel svoji střelu o Hodura a rozjásal i Tomáše Rosického na střídačce. Borussia Dortmund prohrála teď po zimní přestávce třeba v Leverkusenu v Bundeslize. Leverkusen vede německou ligu o bod právě před Dortmundem. Teď se ten výsledek otočil a skutečně asi to vítězství 5-1 ve Freiburgu nebylo náhodné a jenom potvrzuje současnou aktuální pohodu střelců německého týmu. Ale bylo k tomu potřeba dát šťastný první gól a odstartovat tím tu dnešní kanonádu. Tak ještě jednou si zopakujme. Liberec Slovan Bratislava 2-0 a 0-1, Liberec Vigo 1-3 a 3-0, Liberec Majorka 3-1 a 2-1, Liberec Lyon 1-1 a 4-1, možná nejkrásnější zápas Liberce odveta s Lyonem na Letné. Liberec Dortmund 0-0 a bohužel úplně na závěr 0-4. Ve Valencii se hraje později dle španělské tradice a Inter Milán tam vede 1-0 na stadionu Mestalla, takže je blíže postupu. Ale kdo už postoupil, to je Borussia Dortmund, která zvládla